třetího pártu na hru Český gameplay Mafia 2, u třetího pártu na hru Mafia 2. Tak to hezky zamknu dole. A vyzkoušíme si, co nám dá za úkol. No a... No, v minulém partu jsme jenom zmlátili dva chlápky a všichni jsme se jim žádnou. Ale my jsme se ani trochu nepobavili s střílením, ale co se dá dělat? Ale co se dá bohužel dělat? Žáno. Kde jsi? Konečně. Jo, no, musíme to přijetat než. Kničko od auta vytiskali. Tak a jeden, jeden. Za Giuseppe. Jestli se nepletu, tak správně jeden za Giuseppe. Tak, Giuseppe. Máš dvě hosty. Promiň, čelou, ale asi nebudeš muset dělat opravdu svoji kávu. Dobrá. Tak no. Ještě nečka tak do rána. A jdem na lavážně, já nedat teďko nejsem obdobný. Já to mě nebaví, protože to mě jít kudy, ale vlastně to tak baví. Já nevím, jak bych to mohl nazvat. Pěkné auto, já ho potom stejně je moje. Jak jsem tady? Jo, Giuseppe, propuště se papíry. Mistr slavný Giuseppe. Jdeme ukrást tady tu káru. To bude zajímavé. Tak. Tak. A tak. Zřejmě nás nesleduje. Naše auto je wanted. Nemám prach, abych vám... No, ne. Ne, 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 no. Ho si zabil. No. Tak ono mu nám... Huh.
těším, máme změněno. Tak, dík. Třeba to jo? Že ano. To nový, jo? Jo, mám jich na to. To je dobrý. No a máme zvůstu novou kávu, že jsme si jiného mohli přát. Takovou nádhernou zvůstu novou kávu, že ano, mým fanoušci. Prostě z brusu uzbová kára, to je vážný sen. No, ale já vám, a já se teď s vámi chci rozloučit, mým fanoušci, protože já bych teď rád natočil ještě toho Batmana Arkham City a musel bych všechno zasvětit na tu mafii. Takže já se s váma loučím, na shledanou.